Ahoj, pizza, hlásí doktor Z, tentokrát s novou, pravděpodobně krátkou sérií z Total War Warhammer 3, a to sérií z prologu. Prolog je něco nového, co přináší Warhammer 3. Tohle chybělo v předchozích Total Warech a prolog je nejenom příběhový úvod do třetího dílu téhle hry, nebo téhle série, ale je to také tutoriál pro nové hráče, takže můžeme se mrknout na to, mě by zajímalo, jak ho udělali, prej dobrý. A hlavně, co se příběhu týče, tak ten je fakt dobře udělaný, je hezký, je zajímavý a navazuje na něj příběh kampaně Prince Démonů. Takže myslím si, že nejenom noví hráči, ale i už ostřílení experti a profíci z Total War, Warhammeru a nejenom z těch, ale i z těch historických Total Warů by si mohli a měli projít tenhle prolog, aby tak nějak jako věděli, kde ten příběh začal nebo kudy se bude ubírat a tak dále. Tvé dobrodružství začíná právě zde. Ursun, medvědí bůh Kisleva, utichl. Bez laskavosti velkého medvěda domovina mrzne a její lid trpí. Staň se kislevským knížetem, jehož ledová královna poslala na sever, aby splnil ten nejdůležitější úkol. Teď si tak říkám, že nejspíš na to určitě bude navazovat i kislevská kampaň. Nejenom kampaň Prince Démona, a obě tyhle kampaně jsou doporučený jako pro první kampaně, který si projít ve Warhammeru 3. Takže to je jenom tak ještě doplněk. Tento prolog k nové kampani Říše chaosu je nový zážitek ze světa Total War. Ideální jak pro zcela nové hráče, tak i pro ty, kdo si potřebují mechaniky naší hry osvěžit. No, výborně, vidíte to. Zapoj se do příběhu, který předchází událostem kampani Říše chaosu. Vybojuj napjaté, skvěle navržené bitvy proti fantastickým nepřátelům ze světa Warhammer. Nauč se základy a pokročilé techniky velení v bitvě, procestuj pustiny chaosu a zjisti, jak dobývat a spravovat sídla. Účastní se diplomatických jednání s nepřáteli a spojenci. Takže předpokládám, že to vysvětlí úplně jako všechny ty mechaniky. Měli by tam být nějaký videa, nějaký dialogy a tak dále, takže všechno tak nějak do sebe zapadne. A právě tenhle prolog je pro mě takovým prvním zjevením, nebo říkal jsem si právě i na streamu, jsem to říkal, že by bylo super, kdyby Total War, Warhammer, ale to už asi nestane, kdyby obsahoval, může se to stát, můžu to dát do budoucna, to víš, že to můžu dát jako DLCčko, wow, fakt že jo. Kdyby obsahoval jako čistě příběhovou kampaň, opravdu něco, jak bylo ve starých RTSkách, a nejenom těch úplně super starých, ale i těch jako, Warcraft 3 je taky starý, ale to jo, Warcraft 3, Starcraft, že jo, a tak dále. Age of Empires, taky tam částečně nějaký příběh byl, ale ne moc. Takže kdyby tady prostě tyhle hry, nebo kdyby Total War Warhammer měl, a to příběhový pozadí má, tak kdyby tam měl nějakou tuhle příběhovou kampaň, kde opravdu byste měli nějakýho hrdinu, se kterým byste procházeli tím světem a bojovali klidně v čele mnoha různých armád. No, pojďme pokračovat. Prolog. Ztracený bůh. Kislev, our motherland is dying. A dark winter devours her fairer seasons. Winter is coming. For our god, Ursun, the great bear, to break each winter with his roar. Yet for 7 long years, he has fallen into silence. And so the ice thickens. Our prayers go unanswered. The people suffer. The queen has sent me to investigate, to lead an expedition in search of Ursun. I am to make contact with our northernmost outpost, Dervingar. It was there, on the edge of the Chaos Wastes, our god's voice was last heard. Our journey has been long and perilous. The dead outnumber the living. We are lost. We are alone. Ty zbraje jsou hezký. Your orders, Prince Yuri.
Fuel for the fires. Extra rations for the wounded. Sir, this expedition has failed. We must turn south, head back to Kislev. But we've come so far. We push north, find Dervingard. It's madness! We cannot survive wandering the chaos wastes like beggars! Yuri, brother, we must not abandon our duty. The people of Kislev depend on us. Přesně. You have my decision by dawn. Když se vrátíte, tak co jste dokázali? Nic. Musíte pokračovat. Nehledě na ztráty. Urson, each day I pray, you do not answer. This is our darkest night. Can you not see Kislev suffering? Help us. Show me a sign. Answer me! Kislev is lost. Son of Kislev, I answer in my time of need. Urson! I wake in darkness, bound in shadow. Guide me! I can save you! I am weak, so you alone shall hear my voice. I will lead you to Dervingard, your first step to finding me. It's a trap! Follow my voice. Marco, follow! We move north. To musí být super teda výprava. Aha, jsme ve hře. Paráda. Jo, příběhovou kampaň bych si dokázal představit, to by bylo super, jo. Je! Mám. Yuri, ale... You have led your kin through the mountain pass. The winds of the chaos wastes howl with unmatched fury. Journey north and seek respite. Okay, nová mise, vydej se na sever a najdi úkryt. Yuri, what are your orders? What are your orders, Yuri? Let's go, brother. Let's... Cousin, let's go bowling, no? Stiskni to tlačítka, znovu zobrazíš rady. Ah, cool, to je dobrý, to se mi líbí. Když v těch hrách, když oni vám tam dávají takovýhle jako ty voice-over typy a úkoly a tohle, a v některých hrách prostě vám to přehrávají jednou a čau. A poslední dobou, myslím, že jsem to měl v Industries of Titan, tam to bylo úplně dokonale všechno udělané. Tady taky dobrý, že si to můžete znovu vyvolat. Tak, vydej se, jasně, dojdeme sem, takže vás to naučí, jak se pohybovat. Tento ukazatel zobrazuje, jak daleko se Yuri může pohybovat. Momentálně je prázdný, takže Yuri už neudělá ani krok. Na konci kola může ukazatel obnovit. Na konci kola můžeš ukazatel obnovit? To je trošku divný. Ty ho neobnovuješ, na konci kola se ukazatel obnoví. Automaticky. Záleží na postavení. Ale to... Ono nezáleží úplně na postavení. Je nějaký postavení, kvůli kterému by se neobnovil? Ne, obnoví se vždycky. Ale ne mým přičiněním. Hele, tady nějaký vlk. Oh, nice. Ok, konec kola. Jasně, když si na mapě kampaně, tak ukončí kliknutím na tlačítko konec stahu. Vybrně. Tak. We should be cautious. Darkness covers this land. Jasně, Geriku. Ano. The further north we travel, the stronger it becomes. Chaos je všude. Největší tam je Démon Z. Mise. Pomocí toho tlačítka si můžeš kdykoliv připomenout, jaké jsou tvé aktuální mise. Ano, tady máme úkoly, to je novinka, tady vypsali vlastně úkoly. Pokud se chceš o infopalu dozvědět, víc jasně blablabla, tady dostaneme nějaký návod. Vyhraj kampa tím, že najdeš Ursuna, tady máme cíle. Zde jsou uvedeny krátkodobé mise. Když si připneš misi stisknutím toho připínáčku, objeví se zde. Ok, to je šikovný. Víte, to jsem nevěděl. Tady si můžete připnout. To je super, to taky změnili, tohle to upravili. Dřív na to byl tady panel, tohle to bylo. Nebyly události, ale byl to mise. Jo. A
Okej. Okay. To je super. Pokračovat na sever. Teď nám to řekne, jak se pohybovat. Kolečkem měníme výšku. I prostředním tlačítkem, když ho podržíme, tak se měníme. Yep. Takže jdeme dál. We found supplies in the snow. From Dervingard. Dervingard? How did they get here? Someone left in a hurry. Carried what they could. We thank Orson. They will be needed. Okay. Co dál? Pokladnice, jasně. Zde se zobrazuje tvá pokladnice, která obsahuje nahromaděné bohatství. Takže tady máme peníze. Ukončíme svůj tah. The soldiers are ready. Give the order. Give the order. North. Let's go north. Ha, Kislevsk. Up ahead. Some kind of shelter. Send word. Tam ukryt. We rest there. Super. Obsaď Kislevské útočiště. Paráda. Yes. The bear god shows us the way. Na to klikneme, dáme obsadit. Boom, obsadili jsme to. Ty budeme moc stavět. Mise splněna. Našel jsem místo k odpočinku, společně můžeme překonat zkoušky, které nás čekají. Jsme teprve na začátku cesty. The cold bites deep. The shelter is not enough. Build a camp, then we can rest. Takhle vás vlastně učí, jak se obsazují sídla. Co je tohle z toho? A ono vám to dokonce udělal takový krátký videjka. Ty vole, to je super. Takže tady klikneme, klikneme za 800, menší sídlo, Kislevský tábor, jasně, boom, známe. Ano. To je dobrý, to je šikovný tutoriál tohle, to se mi líbí. Kislevský tábor postaven, ano. Co dál? Ale co naše zásoby? Postavíme zásobárnu. Končíme tah, postavili jsme zásobárnu, půjdeme dál. The storehouse is ready. The supplies are safe. Tak, co dál? Nové budovy zvyšují příjem, které tvé sídlo generuje, ano. Boom. Zde vedle své pokladnice si můžeš zobrazit celkové příjmy, ano. A v dalším kole se tvá pokladnice obohatí o tento příjem. Jedním ze způsobů, jak zvýšit svůj příjem, je vybudovat více budov. Ano. Ready your warriors. Our sons and daughters cry out and flee in terror. The spilling of their blood must be prevented. Musíme zachránit maják. Nový cíl. Tak jdeme. Where is Dervingard? Go north. Go north. Hej, počkej, potíže u majáku. We searched for our kin fleeing south. We found them traveling the hidden trails to avoid open ground. Some had left Dervingard. They said the stronghold had fallen, that its commander, the boyar Slavin Kearns, had abandoned his post. Yet others fled from a smaller fort they called the Beacon. They spoke of a tribal chief who thirsted for bloodshed. Skolden, the wolf of Dervingard. Tak, hej, máme. Ukázku asi jako události, která může nastat, když si musíme vybrat něco. Buď to zachráníme nevinné, nebo potrestáme vlka a získáme, získá nebo posílí vlastnost, získá nebo posílí jinou vlastnost. Ale jakou? To nevíme ještě, to je jedno. Zachráníme nevinné. Ano. Tak, dostali jsme velení, spasitel. Vlastnost, takže to nám ukazuje, jak to probíhá tohle. My dojdeme dál. Já se budu snažit ten tutoriál nějak nerozbít, což se mi vždycky často úspěšně daří u podobných her. Tak. Před cestou na sever by ses měl vybavit brněním, stisknutím tohoto tlačítka zobrazí více informací o Jurim. Takže tady máme informace o našem šlechticovi. Máte vždycky v té hře šlechtice. Šlechtic je ten, který vede armádu a má ten velkou postavu na mapě a pohybuje se s ní, s tou armádou. Tak máte hrdiny, to jsou takový, řekněme, menší šlechticové, to jsou postavy jednotlivců zase, který můžete přiřadit do armády a můžou bojovat v armádě, jsou silní, někteří slabí, a můžou se taky pohybovat sami po mapě a většinou dělat nějaký záškodnický akce. Tak, my zde máme zbroj kislevskou, tohle předělali kompletně od předchozího
předchozího Total War Warhammeru 2, takže tady máte vždycky seznam, ano, tady máme pomocníka, tak duchovní církve. Tady máte seznam předmětů, vždycky všechny předměty, co máte, tak máte vypsaný tady. U toho předmětu máte tady ten mini portrétek toho šlechtice, případně hrdiny, kterýmu jste to přiřadili. Což možná bych tam dal i jméno, třeba tady je dost ještě místa, jako, takže něco bych tam možná ještě přidělal. Tady pak máte ty předměty, který vlastně ten šlechtic nebo hrdina má, což je zbroj, zbraň, talisman a kouzelný předmět. Plus může mít hrdina i šlechtic pomocníky, což jsou v podstatě takový jako, dřív se to jmenovalo praporce a standardy, myslím, že tam je co takovýho, no, praporce a pomocníci. A což jsou taky různý bonusy, který buď to získává sám hrdina, celá armáda šlechtice, všichni kompletně z vaší frakce, můžou to být různý vojenský armádní bonusy, můžou to být bonusy pro stavbu budov, pro zisk peněz a tak dále. Těch bonusů tam spousta, takže těch může mít každý hrdina šlechtic 6. Takže to taky, tohle to kompletně předělali, můžete to řadit různě, což je super, je paráda, to se mi líbí. Zachraň maják, spas nevinné! Pozor. Něco se tam děje. Nějaká bitva. The fort is under attack. The enemy carry the flag of the wolf. Must be Skold. Skolden. Skol. Tak. Zaútoč na Skoldena, zvolí Juriho následně najít kurzorem na Skoldena. Jakmile se kurzor zmíní na symbol útoku, klikni na něj pravým tlačítkem. To dává smysl. A tady vidíme, že od toho sídla, který to je jako náš spojenec, proto je takhle jako modře vyznačený, tak to jsou naši spojenci, tak vidíme, že když najdeme myší na ten prapor toho Skoldena, tak je tam ta žlutá šipka, která značí to, že ty bitvy, když zautočíme na Skoldena, se bude účastnit i náš spojenec, tady to sídlo tady. Battle draws near. Our soldiers are ready. We see the enemy. The wolf leads an army of Jesus. Kolik jich má? We're eager to fight. Bring us to battle. Sorry, ale tohle nemůžeme vyhrát. Má marodéry, kopíníky, má obranorskanskýho, má troly, má tady se tohle, to ani neznám, tohle lepkanóny. A cože? Norska dostala lepkanóny? What the fuck? A my máme carskou stráž, dvakrát. Wow. Doufám, že posádka majáků je početná. Malá. Takovouhle bitvu byste v normální hře nikdy nevyhráli. Nevíme ale, jaký má posily, jaký bude mít posily ve sídla. Fellow Ungols, we are of Kislev. Show these cowardly dogs what that means. They hunger for blood. Let them taste cold steel. Točíme se. See for yourself. Ovládání kamery, ano, klasika VASD, můžeme podržením tlačítka myši, prostředního tlačítka se můžeme otáčet kamerou takhle a zoomovat samozřejmě můžeme taky takhle, takže označíme naše jednotky, počkej, cože? Ještě něco? Proveď průzkum bojiště, jo, přesuň se, ok. Tak, tady vidíme, to je velká armáda. I obránců je tam hodně, tak to jo, tak to je super. A to jsou chaosácký kanóny. Jako ty modely by mohly být trošku lepší. On to střílí doslova lepky, ok. Tak to jo. Yuri, the defenders need our help. We must reach them. What's that? There, in the trees. Uh-oh. Those are Kislev colors. Yeah. They're allies. Okay.
Tak, vidláci nějací. Dobrá. Select your own unit in order to rejoin your forces. Now issue a move order towards your troops. The soldiers are assembled and await your arrival. Okay, takže normálně můžete klikat na vlajku, můžete klikat na paňáka, můžete přetáhnout. Your presence grants them courage before the enemy. Ano, šlechtici jsou special jednotky. Vidíte ten okruh kolem něho, to značí dosah jeho různých schopností, konkrétně třeba velení, čímž podporuje morálku. Čímž podporuje morálku celé té armády. Morálka armády je vyznačena tou bílou lištou tady pod tou zelenou. Zelená značí jejich zdraví. Ano. Když vydáte rozkaz a rozmístujete různě jednotky, tak abyste věděli, kam jste všechno rozmístili, a když máte pak 20 třeba regimentů, tak mezerníkem podržíte... nebo podržením mezerníku si zobrazíte to, kde a jak jsou vše možné jednotky rozmístěny. Vidíte ty čáry, které tam vedou. My se věděli, kdo je kdo. Taky kozáci. Tataři nebo něco takového. Uh-oh. Tak, musíme tam udržovat i našeho šlechtice. Do boje, Kislevší! Rovnou mohli zaútočit. Útok! Útok probíhá jednoduše pravým kliknutím na nepřítele. Dřív bylo potřeba klikat dvakrát, protože jednotka může jít rychle nebo pomalu. Dvě tyhle šipičky znamenají, že jde rychle. Když bych zmáčkl R-ko, tak je tam jedna a jde najednou pomalu. Důvod je takovej, že ta jednotka má určitou staminu taky, že nevydrží věčně bojovat. Takže v určitých situacích se vyplatí, aby ta jednotka se nevyčerpala před tím bojem. Mají obrovský obouruční sekery. Tady Yuri. Wow! Víte, jak šlechtice silnej oproti ostatním? Když tam klesí cestu. A tady už vidíme u nepřítele, že jim klesá... Oni to jsou HPčka, ale je to taky stav toho regimentu. Je to v podstatě počet vojáků v tom regimentu. Záleží to na tom taky, jestli třeba občas máte regiment tvořený jednou potvorou, nějakou velkou bestí. A takže to značí HPčka, pokud je tam třeba 100 vojáků, tak to většinou značí. Upřímně nevím, jestli to značí kombinovaný HPčka jako 100x, já nevím, třeba 8000, co má celý ten, nebo možná to značí celý ten HPčka celého toho regimentu jako 8000, ale samozřejmě ono se to dá přepočítat na jednotlivý ty vojáky. Pokračuj klávesou Escape, ano, pokračujeme. Takže jsme dobili. Vypadá divně. Hra jako taková je graficky mnohem hezčí než ten prolog z nějakého důvodu, nevím proč. Teď jsme dostali pod velení zbytek. Ano. Vždycky se snažte zničit artilérii, případně střelecké jednotky nějakým vpádem do týle nepřítele, protože ty můžou napáchat velký škody.
They must fall silent if we are to save the beacon. Zatímco vaše jednotky tady bojujou, tak nepřátelští třeba lučištníci nebo artilérie to tam kosí, že jo. Tak tady máme hezký výčet, co a jak můžeme dělat. BASD kamera, změnit směr, měnit výšku, mezerníkem zobrazujeme tohle z toho, výběr jednotek, že jo, takhle. Nebo klikneme a pak můžeme takhle označit. A je, už o nás vědí marodéři a tady jsou hornovi krvelační démoni. Bojové linie! To je jednoduše uděláte. Podržíte pravý tlačítko a přetáhnete a vytvoříte linii. Lučišníky samozřejmě za pěchotu, to samý, pravý tlačítko podržet, přetáhnout a boryj se dopředu. Ty šlechtice máte různý, máte šlechtice mágy, máte šlechtice bojovníky, máte šlechtice střelce. Podle toho, co máte za šlechtice, si to umístěvat. Samozřejmě střelce je kouzelníky někam dozadu a mágy někam dopředu. Označíme střelecké jednotky, můžete je označovat postupně, vždycky levý tlačítko, pravým klik, nebo můžete označit levým tlačítkem jeden regiment, podržet CTRL, kliknout na druhý regiment, máte označený oba dva. To samý můžete označit tady, klik, levý, podržím CTRL, levý, klik, mám označený dva regimenty. Můžete označit celou armádu, takhle, pomocí CTRL můžete označit jenom některé regimenty, pomocí shiftu můžete označit celou řadu. To funguje v podstatě jak ve Windows, když označujete soubory a složky. Takže jo, můžeme označovat takhle celou řadu. Když máte takhle už svoji krásnou formaci rozestavenou a nechcete ji narušovat a znova vytvářet tím přetažením, že jo, jsme si ukazovali, že takhle jako přetáhnete, tak můžete posouvat celou označenou, všechny označené regimenty, tak aby si drželi formaci. Podržíte levej Alt a podržením levýho tlačítka myši je přesunete. Obrnění kosaři. Wow! Oh no, rychle! Jednotky potřebují neustále něco připomínat, potřebují neustále dávat nějaký rozkazy, takže dávejte bacha. Občas se může stát, že ty jednotky prostě nic nedělají. K tomu je tady šikovná funkce ve Warhammeru 3, pokud ten regiment nic nedělá, tak se tady na jeho portrétu objeví zzzz, jakože spinka, takže probuďte a dělejte si něco. Teď jim vpadneme krásně dozad, tady vidíme rozestavený našich jednotek, střelce dáme za ně. Yet Skolden's army still attacks the beacon. They're vulnerable from behind. Strike now while they're engaged. Ideální útoky v Total War hrách jsou ze zadu a z boku. Stavíme novou linii. Střelce hezky za ně. A útoky ze zadu a z boku ovlivňují morálku, hlavně ty ze zadu, takže u armád, které jsou tím výrazně ovlivněny, můžete donutit ten regiment, tu jednotku k ústupu, aniž byste v podstatě nějak významně třeba zranili kolikrát, ano? Takže pokud jízda zajede nějakému pěchotnímu regimentu dozad, pro ten pěchotní regiment to znamená v podstatě paniku a začne zdrhat. On třeba za nějakou uběhnutou vzdálenost jako se zase dá dohromady trošku, jo, a bude se vracet do boje, ale narušili jste tu linii bojovou,
získali jste třeba převahu v tom boji a můžete teda nebojovat s plnou armádou, ale třeba když takhle 2-3 regimenty pošlete na ústup, tak to bude znamenat převahu v tom hlavním boji. Vyber svého šlechtice. Ano, vybral jsem svého šlechtice. Šlechticové hrdinové mají schopnosti. Vlevo na portrétu jsou většinou schopnosti, které ovlivňují, nebo které sesílají na sebe, ale můžou ovlivňovat i ostatní. Čo jsou to nějaké jako pozitivní věci. Vpravo pak případně, to si tady asi ukážeme, bývají různý kouzla, které se sesílají. Tenhle regiment tady stojí a nic nedělá. Ne, dělá, oni bojujou, nebo no, to už toho moc není. Pojďte sem. Zkuste kosit tady tyhle ty prchající, i když ono to je asi jedno v tomhle tutoriálu. Kopijníci by si měli podat toho obra. Platí tady taková ta klasická jako logika, že kopijníci jsou dobrý proti jízdě a proti těm velkým přerostlým jednotkám. Často jednotky, které mají nějaký dvě zbraně, tak jsou lepší proti pěchotě, oboruční zbraně jsou zase dobrý proti nějakým velkým jednotkám. Beacon is safe. Many lives have been spared. The survivors look to me for leadership. I will need them, for the wolf still lurks in the shadows. In the shadows. No, tak takovýhle, to je takový základ, jako oni vám tady vyloženě představili, aniž by vám to jako konkrétně řekli, co to dělá, tak vám jako ukázali, jak by se ideálně mělo bojovat, to znamená... Ano, máme zajatce. Jo, jak vypadá ta normální bitva, kdy se vytvoří nějaká ta bojová linie, kde tam ty jednotky, které mají třeba vyšší obranu, tak tam spolu bojujou, mlátí do sebe. Nedělej třeba takový poškození, ale víc toho vydržej, takže to tam je. No a pak máte třeba jednotky typu nějaká lehká jízda, jsou tady letecké jednotky, se kterými můžete objet tu mapu relativně rychle, nebo objet tu hlavní nepřátelovou armádu a můžete vpadnout na křídla nebo klidně do týla, kde pak rozpoutáte peklo, zvlášť ideálně v regimentech nějakých lučišníků a střeleckých regimentech a hlavně artilérie. Artilérie dokáže napáchat šilnou paseku, takže tu se vždycky snažíte rychle nějak odstranit z boje, zaměstnat, minimálně třeba zaměstnat, aby nestřílela na ty vaše hlavní síly. Tak, vy vždycky po bitvě se vám ukáže tohle z toho jakoby zobrazení, tady vidíte prostě, kolik bylo nasazeno, kolik jste jich přišli, co jste získali, že jo, nějaký peníze a kolik bylo za to nepřátel. Na základě toho, kolik bylo za to nepřátel, můžete si vybrat ještě tady bývá dalších několik možností a různý frakce to mají různě. Tak většinou si můžete vybrat, jestli ty zajatce chcete je v podstatě začlení do svých jednotek, tím pádem doplníte své jednotky, takže vidíte, že my tady máme třeba 28 a 37, ale když na to najedu, tak najednou se mi doplní ta lišta, že najednou budu mít víc jednotek, anebo je prostě pošleme zpátky a za nějaký výkupný asi a dostaneme peníze, takže my doplníme stavy, pač jsme přišli o pár jednotek. Peníze tolik nepotřebujeme tady asi v tom tutoriálu. Kislev's northern stronghold awaits. Ano, získali jsme odměnu, často v té hře a čím
čím novější díl 2 a 3, tak tím víc těch úkolů a více na ty úkoly hraje. Dostáváte různé odměny, ať už peněžitý, nebo v rámci nějakých těch pomocníků, anebo různých předmětů dokonce, i epických předmětů, tak tady jsme získali kartografa, což je, myslím, že asi ten pomocník, který nám přidá rychlost, 5%. Stoupenec se to jmenuje. A stoupenec je vlastně, který se přidává do armády. Those with the heart to fight, let them join us. Ano, přidají se k nám. Takže takhle, to je v podstatě základ toho Warhammeru. Dobojujete bitvu, berete si, co uděláte s těma zajatcema. To množství asi zajatců nějak významně ovlivnit nejde, nebo nevím úplně, jestli jde. Pokud víte, tak napište do komentářů, jestli se dá nějak jako aktivně ovlivnit. Množství zajaců, který po bitvě získáte. No tak to by takhle jako z úvodu tohohle tutorialu prologu stačilo. Já myslím, že to je fajn prolog, že nebo rád bych teda slyšel od lidí, kteří v životě nehráli Warhammer nebo Total War obecně, jak to nejenom na ně působí, ale jestli to hráli a zkoušeli a jestli se díky tomu taky něco naučili, protože to je taky to je asi taky důležité, jestli to vůbec člověka něco naučí. Ten prolog jako takový je teda to, že to je spojený ten příběh a ta výuka, taková jedna věc. Ale otázka, jestli to je vůbec účinný. No, pro první video z tohohle prologu to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.